Tak, dnes spolu probereme druh přísudku, konkrétně přísudek slovesný. Přísudek jmenný se sponou si necháme na jiné video. A přísudky slovesné můžeme rozdělit nebo dále jaksi pojmenovávat tímto způsobem. Jako přísudek slovesný jednoduchý označíme ty přísudky, které používají nebo mají, skládají se pouze z jednoho jediného slovesa. Podíváme se na to spolu. Jedná se o sloveso čte. Učí se. Pořád je to jenom jedno sloveso, to zvratné zájmeno není další slovesná část. Je součástí toho slovesa učit se. Pak máme přísudky slovesné složené a slovesné složené dále můžeme ještě rozdělit podle toho, z jakých sloves se skládají. Takže buď použijeme pomocné sloveso a významové sloveso, to znamená pomocné sloveso být a významové sloveso číst, by četla. Pak máme přísudek slovesný složený, který se skládá z pomocného slovesa a významového slovesa. Pak můžeme mít přísudek slovesný složený, který je složen ze způsobového slovesa a významového. Způsobová slovesa si budete zřejmě lépe pamatovat z nějakého cizího jazyka, kde se je přímo učíte jako slovesa modální. To jsou slovesa chtít, moci, muset, mít či smět. A potom máme takové přísudky jako Eva chce číst, Jana se musí učit. To všechno jsou přísudky slovesné a jsou složené, protože se skládají z více sloves. Jedno sloveso modální, jedno sloveso významové, jedno sloveso pomocné, jedno sloveso významové. A pak máme ještě přísudky slovesné složené, které se skládají z fázového slovesa a významového slovesa. Fázová slovesa to jsou ta slovesa, která nějak označují nějakou fázi děje, například začít, přestat nebo zůstat. Takže opět, Eva začala číst, jedno sloveso, druhé sloveso. Má to víc než jedno sloveso, je to přísudek slovesný složený. Se přestala učit, jedno sloveso, druhé sloveso, přísudek slovesný složený. Ty další části už dělat nebudeme, ty necháme nějakému gymnazistovi nebo budoucímu studentovi českého jazyka. Podíváme se teď společně na příklady. U každé věty, kterou tady máme, se pokusíme určit přísudek nebo typ přísudku. Hlavně ho najdeme a potom určíme, jaký typ přísudku to je. Takže Viktor už knihu přečetl. Viktor, kdo co, je podmět, co dělá Viktor, přečetl. Přečetl je přísudek, skládá se z jednoho jediného slovesa, je to tedy přísudek slovesný, a protože to sloveso je jenom jedno, tak je to přísudek slovesný jednoduchý. Tak, knihu jsem už přečetla. Kdo co já a co jsem udělala, jsem přečetla. Jsem přečetla. Jedno sloveso, druhé sloveso. To sloveso jsem je odvozeno od tvaru slovesa být, není to tedy žádné zájmeno, ale je to skutečně sloveso a je to sloveso pomocné, bude, by, jsem, je. Jedná se tedy opět o slovesný přísudek, protože se skládá ze sloves, ale tentokrát je to přísudek složený a já sem napíšu to číslo 2, aby bylo jasné, že to je ten přísudek slovesný složený z pomocného slovesa a významového. Jo? Abych to tam nemusela vypisovat. Tak, já bych tu knihu také přečetl. Kdo co? Já. Co bych udělal? Přečetl bych. Přečetl bych. Opět je tady jedno sloveso pomocné, jedno sloveso významové. Je to tady opět slovesný přísudek složený a je to ten případ 2, to znamená přísudek slovesný složený z pomocného slovesa a významového slovesa. Jdeme dál. Petr by si chtěl také přečíst novou knihu. Takže kdo co Petr a co by ten Petr chtěl udělat? Petr by si chtěl přečíst. To všechno je přísudek. Celé je to přísudek, chtěl by si přečíst. Je to přísudek slovesný, protože se skládá pouze ze sloves. To zájmeno zvratné v podstatě budeme ignorovat tady, když chcete.
Takže jedno sloveso, druhé sloveso, třetí sloveso, je to slovesný složený přísudek a obsahuje kromě pomocného slovesa také modální sloveso. Je to tedy ten případ 3. Píšu 3. Tak, mohla bych si přečíst novou knihu? Jo, tak strašně toužím po čtení, že se na to zeptám. Takže co bych mohla? Mohla bych si přečíst. Mohla bych si přečíst. To celé je přísudek. A opět tady máme modální sloveso. Mohla, moci. Takže jsme tady. Řádek 3, způsobové sloveso a významové sloveso. Řádek 3. Vítek bude tu knihu teprve číst. Kdo co Vítek, co bude dělat? Bude číst. Máme tady slovesný přísudek, protože se skládá z jednoho slovesa a z druhého slovesa, tedy pouze slovesný, ale je slovesný složený, protože má pomocné sloveso a významové sloveso. Je to tedy ten případ 2. Často vzpomínám na letošní prázdniny. Co dělám? Vzpomínám. Přísudek se skládá ze slovesa, ovšem to sloveso je jenom jedno. Je to tedy přísudek slovesný, jednoduchý. Přísudek slovesný, jednoduchý. Často jsme vzpomínali na letošní prázdniny. Vzpomínali jsme. Jedno sloveso, druhé sloveso. Je to tedy přísudek slovesný, složený. A je to složené z pomocného slovesa být, jsme, a z významového slovesa vzpomínat. Je to tady ten případ 2. Určitě budeme vzpomínat na letošní prázdniny. Tak, co budeme dělat? Budeme vzpomínat. Opět máme přísudek slovesný a je to přísudek slovesný složený, protože se skládá ze dvou sloves, tedy více než jednoho. A je to ten případ 2, protože budeme je pomocné sloveso a vzpomínat je významové sloveso. Tak, Bára si koupila nové šaty. Co dělala Bára? Koupila si šaty. Tak, a je tam jedno sloveso, to znamená, je to přísudek slovesný, ale je to sloveso jenom jedno, takže jednoduchý. Bára by si koupila nové šaty, kdyby nějaké hezké objevila. Jedno sloveso, druhé sloveso, je to tedy přísudek slovesný, ovšem složený. A když bychom se pídili potom, z čeho se skládá, zjistili bychom, že to by je pomocné sloveso. Je to tedy ten případ 2. Tenhle ten případ Eva bude číst. Eva by četla přísudek slovesný složený, pomocné sloveso, významové sloveso. Tak, jdeme dál. Eva, Bára si chce koupit nové šaty. Už je objevila a chce si je koupit. Opět je to přísudek slovesný, protože se skládá pouze ze sloves. A máme tady sloveso chce. To je sloveso způsobové, modální, a pak infinitiv významového slovesa, takže je to přísudek slovesný složený. A je to ten případ 3, kdy se nám ten přísudek skládá ze způsobového slovesa a významového slovesa. Tak, a pak tu máme další větu. Bára si může koupit nové šaty, nejenom, že si je vyhlédla, že se jí líbily, ale taky na ně má peníze. To moci je opět způsobové sloveso, takže je to slovesný přísudek složený, protože se skládá ze dvou sloves, může a koupit. A je to ten případ 3, protože to sloveso může je modální. Pes zuřivě štěkal. Co dělal pes? Štěkal. To štěkat je přísudek a je to jenom jedno sloveso. Je to tedy přísudek slovesný, jednoduchý. Hoši se poprali cestou ze školy. Takže poprali se, je to jedno sloveso. A když je to jedno sloveso, je to přísudek slovesný, jednoduchý.
Iva nás překvapila novým sestřihem. Co udělala Iva? Překvapila. Je to jedno sloveso, je to tedy přísudek slovesný, a protože to sloveso je jenom jedno, tak je jednoduchý. Eva nás chtěla překvapit novým sestřihem. Takže je to přísudek slovesný, protože se skládá pouze ze sloves. Ovšem těch sloves je tam víc, není jenom jedno, jsou dvě. Chtěla překvapit, a proto je to přísudek slovesný složený. A je to ten případ 3, protože tady máme způsobové sloveso a významové sloveso. No a ještě tu máme jeden příklad. Venku se začíná stmívat. Takže opět je to přísudek slovesný a je to přísudek slovesný složený, protože se skládá ze dvou sloves, čili více než jednoho. No a protože tady máme fázové sloveso začínat, pak se jedná o případ 4, fázové sloveso a významové sloveso. Jo? Podobné příklady, klíč a další vysvětlení najdete v učebnici Větné rozbory od Vlasty Gazdíkové. Tu knížku si můžete koupit nejenom u nakladatele, ale také v našem knihkupectví na adrese malíčtenář.cz a nebo latinské knihy, tedy librilatiny.cz. Tak a v příštím videu si vysvětlíme, jak funguje přísudek jmenný se sponou.